Takže čau tě, moje jméno je Marek a jdeme si natočit subvisov. Takže vy to nevidíte, ale jsem u sama. Pozdrav. Pozdrav, tam ale nazdar. No, takže my si jdeme zahrát subvisov. To je můj první taký vlastní. Já jsem vám to ukázal, ale tak pohoď, nic se neděje. Doufám, že se vám bude páčit. Prosím, nech to bude aspoň 5 lajků. Mě to netrápí. Mě to je jedno. Takže jdeme si zahrať. No, takže moje největší skoro vidíte, jaké je 33 tisíc. To jsem mal taký velký hardcore mod, prostě, že to jste ani nemohli vědět, prostě úplně, to bylo ráno a právě jsem išel na komp, hej, komp, hej, já jsem nezobral magnet a kovaře, no, takže toto video bude asi 10 minutové, samo tu mlčí, prostě, že robí, na tu mlčí a nadstavuje kameru. Chápete to? Lebo já nie. Ty vole. To prdele. No, kuchyni samo. Fiz. Jo, jsem na streche konečně. Já už mám 6000 skore. Ukáž, počkejte, hned jsem zpět. Pěkně. Teď jdem sem. A jdeme. Plus vlak. Čau, ty ma nepr... To byla vina tohto, lebo mi tu zjapal douka. To myslí košíka, viete? Ne, myslím košíka. To je hudba. Kur, největší. Au, to bolelo. Jak se dává webka? Jak se dává webka? To je nevím. Ukáž? Nevím. Tuto je strih. Takže bude menší strih. OK, jsem zpět. No, zmenil jsem si to na Dima, lebo to je byla nejlepší, ale... Asi keď budeme točit video za Facebook. Keď budeme točit na video, tak budeme mít asi Dima. Ale reálně mám Lucy, prostě. To je nice postava. Já si asi koupím za 15 těch klíčů tu vylepšenou. Jdeme točit Call of Duty, samo jde asi na svůj kanál točit Call of Duty. Je to už úplně jedno, ale tak v pohodě. A kde jsou samo? To je znovu čas vlastně. Natočeme 3 minuty. Kamu? To prdele. Čo? Jdeme aspoň 10 minut. Ty vole, ty víš nějak rychlejší, jak se ptám. Skoro za 400? To prdele. Aha, čo robím samo? To je, že bum, gangsta. Albo 5 minut budeme natáčet. 10 minut je trošku viac, vidíte? Tuto meno, 85 tisíc, Dušan. 71 tisíc, můj brat, 62 tisíc, já, 33 tisíc. Jsi stopnul? Nie, touka, to jsem nestopnul, to jsem mě prostě, nestrhl. A tuto Jakub, já jsem byl, on byl čtvrtý. Já jsem mal tady 13 tisíc skoro. No takže jdeme, takže to je všechno z tohoto videa a nastav!